Dnes tedy video o památných slovech Miloše Zemana, která pronesl před 2 lety. V červnu řekl je vlastně anglické královně, jejímu veličenstvu královně Alžbětě II. Jenom abyste případně si pochopili kontext, připomněli, v té době byla Theresa May prime minister, tedy předsedkyní vlády. Boris Johnson byl teprve ministr pro zahraniční věci. Přesný, že v roce 1938 stálo tehdejší Československo samo před Hitlerem. A právě proto o 2 roky později, v roce 1940, stála Velká Británie sama před Hitlerem. Churchill krátce po Mnichovské dohodě řekl, cituji, Velká Británie stála před dvojí volbou a mohla ztratit čest a bude mít válku. Ještě jednou si zopakujeme, co Miloš Zeman říkal, protože bohužel tam má malinký výpadek v kameře. Ve zvuku jsem tam měla, takže ten citát není celý, čili jenom prosím vás, to, co Miloš Zeman říká, ještě jednou zopakujeme. Je to slavný Churchillův citát, který víceméně v překladu dá se říci, že zní, že Británie si mohla vybrat mezi hanbou a válkou a vybrala si hanbu a stejně bude mít i válku. Když se podíváme na brexitová jednání, Británie si opět vybrala hanbu a stejně bude mít asi i válku. Takže je to děsivý, je to vlastně děsivý, jak ta historie se opakuje. Když jsem se znova teď podívala do té minulosti, opravdu poslanecká sněmovna se vlastně tehdy také hádala s Chamberlain a Churchill, mezi nimi to jiskřilo. Prostě jeden se domníval, že zachová mír i přes Mnichovskou dohodu, druhý říkal, že ani se neměla obětovat, nemělo se Československo obětovat. Je to pořád stejné. Když se podíváme na jednání kolem Brexitu, jedni říkají, pojďme prostě do toho, udělejme ostrý střih a pak se dohodněme na dalších pravidlech s Unií. Druhý se bojí a říkají prostě skoro pomalu, zůstaňme v Unii, klidně i jako vazalové, hlavně tam zůstaňme, protože se bojíme vykročit do tmy. K tomu bych ještě prosím vás dodala, že Churchillův potomek, Churchillův, jak se tomu říká, pravnuk, Nicholas Soames, tak on byl také součástí konzervativců a je jeden z těch, kteří odešli od konzervativců nyní v tom hlasování, přidali se k hlasování k liberálním demokratům a samozřejmě logicky byli vyhozený z konzervativců, což je jasný, to oni o to věděli. Takže a ten doslova, tento vnuk Churchilla tentokrát paradoxně doslova říká, že se obává, že Brexit bez dohody by způsobil volný pád Británie. Takže jak vidíte, tady jablko padlo daleko od stromu a Británie je naprosto šílená. A když zůstaneme ještě v té rodině, tak asi už jste samozřejmě četli to, co jsem dávala před několika dny na sociální sítě, a to, že vlastně dokonce i Boris Johnson má problémy v rodině, i jeho bratr vlastně byl mezi těmi to, no vlastně nebyl, on prostě rezignoval. On rezignoval na svůj post ministra, rezignoval na svoje poslanecké křeslo, protože prostě by volil proti svému bratrovi. Takže vidíte, jmenuje se Joe, prosím vás, Joe Johnson. Jak vidíte, tak Brexit už není, nebo Brexit není jenom dramatem politickým, ale i rodinným. Je to šílenost, jede to z kopce. A Miloš Zeman prostě, jako obvykle, je vidět, že pracoval v prognostickém ústavu a opravdu jako prognostik není vůbec špatný, že? Královně jsem připomněl, že jejím prvním premiérem byl Winston Churchill. Ona mi odpověděla, že už zažila 10 premiérů, tak jsem jí řekl, že právě odjíždím na jednání s 11. premiérem. Jak na to reagovala? Jak na to reagovala? Usmála se. A
Takže toto, prosím vás, doslova prorocké slova Miloše Zemana, protože se vyplnilo, opravdu je za budoucím premiérem, což je docela vtipné z dnešního pohledu. Skutečně Bojo je dneska premiér. Samozřejmě můžete vidět, dávám vám i odkaz, nezapomněl poslat taktéž Borisi Johnsonovi blahopřejný dopis, když se nyní vlastně nedávno stal prime ministrem. Ten dopis můžete vidět normálně na Hradě, na stránkách Hradu, já vám dám dolů. Pod video vám dám odkaz. Tak, je to skutečně smutná záležitost, prosím vás, opravdu, vemme si, že Británie skutečně v době, kdy Miloš Zeman tam přišel, tak to bylo rok po referendu, po Brexitu, ta země prošla už mezi tím dalšími volbami, bylo to krátce po teroristických, po plejádě, po několika teroristických útocích, bylo to krátce po velkém požáru Grenfell Tower, v podstatě takovém tom velkém paneláku, a Británii opravdu sužovala jedna šílenost za druhou. A do toho samozřejmě Brexit. A i novináři, kteří, velká část novinářů, kteří tehdy vlastně přijeli, česká část ještě z Bruselu, tak byla více než nakloněna spíše Evropské unii než Británii. Ale o tom vám povím zvlášť ve svém zítřejším blogu, kde se konkrétně budu zaměřovat na to, jak novináři a proč informují o Británii, tak jak informují a jak vůbec, odkud česká média vlastně doopravdy čerpají informace. Myslím si, že budete překvapení, jak málo autentické a extra vlastně zprávy jsou. Nejsou žádné exkluzivní a česká televize také nemá žádné exkluzivní zprávy z Británie. Budete možná asi trošku překvapeni. Tak jo, mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna a zítra, prosím vás, více do detailů vám povím, co a jak tady v Británii média a něco málo z mého uhlu pohledu právě z toho zákulisí toho, jak tady byl Miloš Zeman. A pro vás, prosím vás, kdo se mě ptáte na ty reportáže, které jsem dělala tehdy pro Seznam, tak samozřejmě odkazy na Seznam, protože pro ty jsem to dělala, vám také nechám ještě pod tímto videem. Tak jo, mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.